vás na dnešní přednášce, kterou pořádá Křesťanská církev v Praze. Jsme obyčejní lidé, nejsme žádní teologové, kteří se scházejí prostě v nějakém místě, konkrétně v Bohnice, ale s tím konáme společnost, tam pronajímáme místnost a snažíme se uctívat Boha podle toho, co čteme v Novém zákoně. A v rámci evangelizace pořádáme tyhle přednášky. Některé z nich naleznete na našich webových stránkách www.TV, Křesťanská církev.cz, jsou tam audia i prezentace, někde jsou tam i texty. A kromě toho na vizitce naleznete i moji webovou stránku Víra v Boha, kde také jsou články o Bohu, nebo je tam řada otázek, které se týkají víry a pokusil jsem se na ně odpovědět podle písma. Dneska nám tady k nám bude mluvit Bill Barney, což je křesťan ze Spojených států, který rovněž se zabývá historií. Nechám na něm, aby vlastně sám o sobě něco řekl. Po přednášce budeme mít nějaký čas na dotazy buď k tématu, nebo pokud nebudou dotazy k tématu, tak třeba obecně ohledně Bible nebo ohledně víry. So again, thank you for coming tonight. Takže děkuji, že jste přišli. I'm happy to be associated with this group of Christians that Robert has described for you. Jsem rád, že mohu být společenství s touhle skupinou křesťanů, kterou tady Robert popsal. But I'm not here as a theologian tonight. Ale nejsem tady dneska jako teolog. I am here more as an historian. Ale jsem tady více jako historik. I teach history for a university in Texas. Učím historii pro univerzitu v Texase. And the material that I will be presenting tonight is the same material that I would be presenting in a classroom. A materiál, který tady budu prezentovat, tak je stejný, který prezentuji při vyučování. The history of Israel is something that's fascinated me for a long time. Historie Izraele je něco, co mě fascinuje už dlouhou dobu. I've made numerous trips there. Podnikl jsem mnoho cest do Izraele. Most of the photos that you will see tonight are photos that I have taken during these trips. Většina fotek, které uvidíte dneska, tak jsou to fotky, které jsem sám pořídil během těch cest. And there will be lots of visual images. A bude tam hodně vizuální, bude tam hodně obrázků, many pictures. Pictures, maps, diagrams. Takže obrázky, fotky, mapy, diagramy. Because what I want to do is to help you visualize a place that I suspect most of you have never been. Protože bych chtěl, abyste si dokázali představit to místo, o kterém se domnívám, že z vás tam asi většina nebyla. And I want to begin by talking about the history of a small part of Jerusalem. A chtěl bych začít tím, že bych mluvil o historii malé části Jeruzaléma. Our purpose will become more focused in the second part of the lecture. A v druhé části přednášky ten náš záměr se bude více zužovat. Because I want to describe two recent, important and exciting archaeological discoveries. Takže chtěl bych popsat dva archeologické nálezy, které jsou velice zrušující a jsou z poslední doby. And say just a bit about why they are so important. A chtěl bych k tomu říct nějaké informace, proč jsou důležité tyto nálezy. 4,000 years ago, Egyptian documents talked about Jerusalem as a city. Před 4000 lety egyptské dokumenty mluvily o Jeruzalému jako o městě. 4,000 years ago, it already had the name Jerusalem. Takže již před 4000 lety to místo mělo název Jeruzalém. But the Jerusalem of 4,000 years ago was very different than the Jerusalem of today. Ale Jeruzalém před 4000 lety byl velice odlišný od dnešního. In fact, the Jebusite city that King David of the Bible came to was only a very small area on what is thought of as the hill of the Temple Mount in the city of David. Takže ve skutečnosti to původně jebusejské město, kterou se zmocnil David, tak představovalo jenom malou část hory, na které dneska stojí chrám. In the days of David, na které později stál chrám. In the days of David, the city of David would have looked something like this. Takže v době krále Davida to město Davida vypadalo zhruba takto.
with the Kidron Valley on the eastern side and the Central Valley on the west. Na východní straně Kidronské údolí a na západní straně Gichonské údolí. And hopefully this gives you another, it's another look at the same thing, but different people can visualize different pictures better. Aha, takže to je jiný pohled na stejné místo, jiná vizualizace stejného místa. If you compare this to the city of Jerusalem today, Jestliže byste to porovnali s jeruzalémským městem dneska, which includes much of this area, this territory to the west, které zahrnuje mnoho z toho území směrem na západ, and also to the north, a také na sever, the city of David was very small. tak Davidovo město bylo velice malé. Even the Temple Mount was not a part of the original city of David. I ta chrámová hora nebyla původně součástí Davidova města. Maybe I made a mistake. I said it was located on a small portion of the Temple Mount. It's just it's south of the Temple Mount. It's on the same hill that the Na Temple stejné, Mount wasn't included. Davidovo město bylo na stejné hoře, ale nebylo na současné chrámové hoře, bylo jižněji. In fact, in the days of David, it was still what is now the Temple Mount was still an agricultural area. Takže ve skutečnosti v době Davidově, to, co je dneska chrámovou horou, tak byla to vlastně, to byla v podstatě zemědělská oblast. What we know of as the Temple Mount was known by a different name. To, co známe jako chrámová hora, bylo v té době označováno jiným jménem. It was known as Mount Moriah. Bylo to označováno jako hora Moria. If you remember the story of Abraham from the Bible, Mount Moriah becomes very important. Jestliže pamatujete příběh o Abrahamovi, tak hora Moria v tom příběhu hrála důležitou roli. And even in the days of King David, it was an agricultural area that David purchased to offer a sacrifice. I v době Davidově ta chrámová hora byla zemědělskou oblastí, kterou David koupil, aby tam přinášel oběti. It was in the days of King Solomon that this agricultural area was changed and became the Temple Mount. Bylo to v době krále Šalmouna, kdy se tato zemědělská oblast proměnila a stala se chrámovou horou. And the area below the temple was where Solomon built his palaces. A místo pod chrámovou horou je místo, kde si Šalmón postavil své paláce. Sometimes people wonder why Solomon needed multiple palaces. Někdy se lidé diví, proč Šalmón potřeboval několik paláců. But according to the biblical account, Solomon had a total of 1,000 wives and concubines. Ale podle biblického záznamu Šalmón měl zhruba 1000 manželek a konkubín. I don't know how many of your wives could live in the same house. Nevím, kolik manželek by mohlo žít ve stejném domě. But I'm pretty sure you couldn't get 1,000 of them to live together. Ale jsem si jist, že 1000 asi v jednom by nemohli žít. So it's not surprising that he had multiple facilities, multiple palaces. Takže není překvapující, že měl mnoho paláců. This image gives you a better sense of this entire hill area. Takže tento obrázek vám dává lepší nebo ukazuje lépe tu oblast. My laser pointer's not working very well. I'm going to have to stand up and move around. Takže to moje ukazovátko dobře nefunguje, takže já vám to budu muset ukázat. This is the original city of David. Takže to je původní město Davidovo. This was the Jebusite city. Bylo to jebusejské město. We'll talk more about this area in a little bit. Já budu mluvit o této oblasti trošku později. But this is the Temple Mount, the Solomon's Temple. A tohle je chrámová hora a Šalomonův chrám. And this area right here, the Ophel, is where Solomon built the royal facilities. A tahle oblast se nazývá Ophel a tam Šalomón vybudoval nějaká královská facilities. By that you mean what? Palaces? Or? Yeah, houses, stables, palaces. Tam si Šalomón postavil nějaký paláce, stáje, royal bakery, královskou pekárnu, administrative buildings. také správní budovy. Very similar picture, but again it gives you a little different perspective on that. Podobný obrázek, ale z jiné perspektivy. And also shows the place where David built his palace. A rovněž to ukazuje místo, kde si David postavil svůj palác. At the northernmost part of the city of David. Na nejsevernější okraji Davidova města. This is what that looks like today. A to je, jak to vypadá dneska. On the Temple Mount, you see the two mosques, the more famous Dome of the Rock to the north.
Takže na Chrámové hoře vidíte dvě mešity, ta slavnější je skalní dom. Down here, a combination of archaeological digs and residential area, the city of David. Takže tady, jak ukazoval byl, tak tam je kombinace rezidenční oblasti a také archeologických nalezišť v Davidově městě. And this area in here, where Solomon had his houses, administrative buildings, all of that. A tahle oblast Šalmón měl své domy a měl tam administrativní budovy. Just another look, another perspective of the same area. To je jiný pohled, jiná perspektiva na stejnou oblast. Now, let's go back and separate these areas out just a little bit. Takže teďka ty oblasti od sebe oddělíme. Because again, my goal would be for you to be able to visualize this and almost feel like you're there. Můj cíl je, abyste si dokázali představit a jako kdybyste tam byli. Again, this is the Kidron Valley running to the east. Takže Kidronské údolí na východě. The small hill that is the city of David up to the Temple Mount. Takže malý kopec, na kterém je Davidovo město a pak Chrámová hora. And the area of the royal palaces. A oblast královských paláců. And it wasn't only Solomon that lived in these palaces and used these facilities. Nebyl to jenom Šalmón, kdo žil v těch palácích a používal ty budovy. It was his descendants who ruled in Israel and actually Judah as well. A byl to taky jeho potomci, kteří vládli po něm v Judsku. Now, the one that I want to focus on in the beginning is a king named Hezekiah. Ten, na kterého bych se chtěl soustředit na začátku, je král Chiskiáš. Hezekiah, one of the longer reigning kings of Judah. Byl to jeden z déle vládnoucích judských králů. From around 715, the date's a little bit difficult there, to about to 687. Vládl asi v letech 715, není to úplně jisté, až do roku 687. Hezekiah had a complicated relationship with the Assyrians. Chiskiáš měl komplikované vztahy s Asyřany. Sometimes he was fighting them and sometimes he was serving them. Někdy s nimi bojoval a někdy jim sloužil. In addition to that, he was also someone who was a religious reformer. A navíc k tomu byl ještě náboženský reformátor. And he was someone who was a builder. He was very well known in Jerusalem for his building. A stavitel velice znám v Jeruzalémě pro své stavitelství. Hezekiah is one of the kings of Judah that we read about not only in the Bible, but he's also well attested in other documents, non-biblical documents. Chiskiáš je jeden z judských králů, o kterém čteme nejenom v Bibli, ale i v dalších mimobiblických dokumentech nebo zdrojích. For example, the Sennacherib prison, as it's called. Tak třeba na Sancheribovém hranolu. Has Sennacherib bragging about how he besieged the city of Jerusalem. Kde se Sancherib vychloubal, asijský král Sancherib vychloubal, že obklíčil Jeruzalém. How he had him locked up inside the city of Jerusalem like a bird in a cage. A že uzavřel Chiskiáše v Jeruzalémě jako ptáka v kleci. But the story from the Assyrian perspective doesn't end the way you might imagine. Ale ten příběh z asyrského hlediska nekončí tak, jak byste si to dokázali představit. It doesn't say, and after so many days the city surrendered or we stormed the city. Tam se neříká, a že po tolika dnech se město zdalo, anebo my jsme dobili město. It ends rather oddly with the city of Jerusalem not falling. A končí velice podivně tím, že to město Jeruzalém nepadlo do rukou Asyřanů. Now why the city didn't fall is a matter of historical debate. A proč město nepadlo do rukou Asyřanů, to je věc historických debat. But the fact that it did not fall is something that is beyond question. Ale to, že Jeruzalém nepadl do rukou Asyřanů, je mimo jakoukoliv pochybnost. The city of Jerusalem had changed a lot by the time of Hezekiah. Město Jeruzalém se velice změnilo v době Chiskiáše už bylo velice jiné. Remember, it started out with this little area down here. Pamatujete si, že začalo to na této malé oblasti. Solomon adds this and more. Šalmón přidal tu další oblast na severu. But by the time of Hezekiah, it's crossed this central valley. Ale v době Chiskiáše již to město překročilo to centrální údolí. And built up onto the western hill. A obsadil i ten západní kopec.
But now this starts looking more like what people who visit Jerusalem today imagine the city of Jerusalem is like. Takže to začíná vypadat tak, jak si lidé, kteří v dnešní době navštěvují Jeruzalém, představují, jak asi Jeruzalém vypadal. Though it's still not the same walls. Ale pořád se nejedná o stejné zdi. I want to look at a couple of biblical verses, though, that help describe some of the building that Hezekiah is doing. Chtěl bych se podívat na několik biblických veršů, které popisuje some building That Hezekiah was doing. Které vlastně popisují to stavitelské dílo Chyskiášovo. We have this text that's on the screen. Takže máme tady. Is it also in Czech? Yes. Aha. Takže potom postavil vnější hradby města Davidova, západně od východu v údolí, a kudy sejde do rybné brány, obehnal Olka a postavil velmi vysoko. Do všech opevněných měst Judsku ustanovil velitelé vojska. Okay. So we have two things in this text that is describing for us about his building projects that you can see today. Takže jsou tady dvě věci, které jsou tady popsány, pokud jde o stavitelské dílo Chyskiášů, a které jsou viditelné do dnešní doby. It talks both about the walls that he built, and then we'll read about a tunnel that he built as well. Za prvé vybudoval zdi, nebo vybudoval tam nějaké zdi, a pak také postavil, nechal vykopat tunel. Solomon realizes that he's going to have, Hezekiah realizes that he's going to have more problems with the Assyrians, and so he tries to make preparations. Takže Chyskiáš si byl vědom toho, že bude mít více problémů s Asyřany, a proto se snažil udělat více příprav. So he's going to build more walls. He's going to build what's called the broad wall. Takže se chystá, postaví více opevňujících zdí, takzvanou širokou zeď. And he's also going to build Hezekiah's tunnel. A také nechá vykopat Chyskiášův tunel. The city of Jerusalem was able to come into existence and to continue to exist because it had a good source of water. Jeruzalémské město mohlo vůbec vzniknout a existovat z toho důvodu, že mělo dobrý zdroj vody. That source of water was the Gihon Springs. Tím zdrojem byl Gihonský pramen. And if you know anything about especially ancient warfare, you know one of the keys to withstanding a siege is to have a water supply. Jestli něco víte o vedení válek v té dávné minulosti, tak jedno z klíčových hledisek pro to, aby vlastně mohli uspět, je, aby měli zdroj vody. You can live a little while without food, you can't live long without water. Můžete přežít delší dobu bez jídla, ale bez vody nemůžete přežít dlouho. And Hezekiah realized that he needed to protect the city of Jerusalem's water source so the people would have the water. Chyskiáš si vědomil, že musí ochránit zdroj vody pro Jeruzalém. And so this text that we see, actually a couple of different biblical texts talk about him building this tunnel. Takže tady jsou nějaké texty, které mluví o tom, jak budoval nechal postavit ten tunel. Ostatní Chyskiášovi činy a všechny jeho údatné skutky, a jak udělal rybník a vodovod, aby převedl do města vodu, jsou zapsány v knize letopisů judských králů. Byl to Chyskiáš, kdo ucpal zdroj vody horního Gihonu a svedl ho spodem na západ do města Davidova. Chyskiášovi se dařilo při všem jeho díle. It doesn't say exactly tunnel, it says the water. That tunnel that he built, this 3D cutaway will give you a sense of what it does. Takže ten tunel, který nechal postavit, který byl vytesán do skály, tady máte nějaký obrázek, který vám ukazuje zhruba, jak to vypadalo. There's a small fortification jutting out from the eastern side of the old city of David. Takže z východní strany vybíhá takové menší opevnění, that from the very earliest days protected this Gihon spring. Který již od těch nejdávnějších dob opevňoval právě ten Gihonský pramen. This yellow line represents a proposed access to that spring. Ta žlutá čára tam představuje předpokládaný přístup k tomu prameni z města. But what this cutaway does, it shows the existing tunnel of Hezekiah. Takže tenhle výsek ukazuje na existující tunel Chyskiášů. That ends in the pool of Siloam. Ukazuje existující tunel Chyskiášů, který končí v rybníce Siloam. If you have perhaps visited the city of Jerusalem, this is probably one of the places you've been. Jestli jste navštívili město Jeruzalém, možná toto bylo jedno z míst, které jste navštívili. You've seen the Gihon Springs as it goes into the Hezekiah's tunnel. Můžete vidět Gihonský pramen, jak se vlévá do
Hiskiášova tunelu. The tunnel's about 500 meters long. Tunel má asi 500 metrů na délku. It's 1,700 feet. I forgot to do the metric conversion. Zhruba 1700 stop, zapomněl jsem si udělat konverzi na metrické jednotky. Interestingly enough, they didn't begin at the Gihon Springs and build down. Je zajímavé, že nezačali stavět ten tunel od Gihonského pramenu až k tomu cíli. They started at both ends and decided they could meet in the middle. Oni začali na obou koncích stavět tesat ten tunel současně s tím, že se setkají někde uprostřed. And in spite of the serpentine path that it followed, a přestože ten tunel je tesán v serpentínách, není to přímá linka, and the fact that it was as long as it is, a přestože ten tunel je tak dlouhý, a historical inscription was found at the point where the two parties met. Byl nalezen historický nápis na místě, kde se obě ty pracovní skupiny potkaly. They not only met, but they kept the slope of the tunnel right, so that the water would flow well. Nejenom, že se tam potkali někde uprostřed, ale každá ta skupina tesla ze své strany ten tunel pod správným úhlem, aby ta voda měla z toho pramene spát. How they managed to accomplish that is something that archaeologists and historians debate. Jak se jim to povedlo, tak to je něco, na čím debatují archeologové, archaeologists and historians, a historikové. But the fact that they did it is beyond dispute. Ale to, že to udělali, je mimo pochybnost. And if you ever have the opportunity to go there and you're not claustrophobic, you would enjoy making the trip down the tunnel. A jestli máte příležitost jít a netrpíte klaustrofobii, tak je to dobrá příležitost projít si ten tunel. He not only built the Hezekiah tunnel, but as I mentioned before, he built additional walls. A nejenom, že nechal postavit Hiskiášův tunel, ale nechal postavit i další dodatečné opevnění, jako opevňovací zdi. The Bible describes that. Bible to popisuje. And if you're in Jerusalem today, you can see these remains of the broad wall. Takže pokud byste byli dneska v Jeruzalémě, tak můžete vidět tyhle pozůstatky široké zdi, including this mark on an existing building showing how high the wall would have been during that time. Včetně té značky na ty budovy, co tam vidíte, která ukazuje, jak vysoká byla ta zeď. And as it turns out, these are not the only things Hezekiah left behind. A jak se ukazuje, to nejsou jediné věci, které nechal po sobě Hiskiáš. We're going back to that area again called the Ophel. Opět se vracíme do té oblasti, která se nazývá Ophel. It's the area that became the area of the kings, the palaces, the administrative buildings, all of that stuff. Je to oblast, kde král měl své paláce a administrativní budovy. It is this area here, if you're wondering where it is on from a modern view. Je to tato oblast, tak je tam šipka na dnešním moderním zobrazení Jeruzaléma. It is the area of some of the most intense archaeological work that's being done now. Je to oblast, kde probíhá velice intenzivní archeologická práce. And a lot of this work is being done by a third generation Israelite archaeologist named Eilat Matzah. A hodně té práce tam koná už třetí generace izraelských archeologů jménem Eilat Matzah. She's a very controversial archaeologist. Tato paní je velice kontroverzní archeoložka. And she's controversial for a couple of reasons. Je kontroverzní z několika důvodů. One reason she's controversial is she takes what is now no longer a very popular approach to archaeology. Jeden z důvodů, proč je kontroverzní, protože má takový přístup k archeologii, který v dnešní době již není populární. In the 19th century, when a lot of the archaeological work was done, it was done by people who were described as having a shovel in one hand and a Bible in the other. V 19. století mnoho z těch archeologických vykopávek bylo realizováno lidmi, kteří byli popsáni tak, že v jedné ruce měli rýč a v druhé měli Bibli. The fact is, most of the interesting archaeological stuff you see was found by people who were reading the Bible and said, wow, it ought to be over here. Ve skutečnosti, že většina těch nejzajímavějších historických archeologických nálezů bylo nalezeno lidmi, kteří postupovali podle Bible a ty vykopávky tam provedly a nalezly. But as skepticism has come more to dominate the day, ale skepticismus v dnešní době více dominuje. This approach to archaeology is not very popular.
Takže tento přístup k archeologii, to znamená z Biblí, není už populární. But that's still the approach that Mazar takes. Ale to je pořád přístup té paní Mazar. Why do we care? Proč nám to není jedno? Well, because she just happens to be arguably the most successful archaeologist working in Israel right now. No, protože ona je jedna z nejúspěšnějších archeologů, kteří dneska v Izraeli působí. Nobody's finding the incredible stuff that she's finding right now. Nikdo nenalézá ty velice důležité nálezy, které se daří nalézt jí. We don't even have time. It's not our purpose to talk about her finding the palace of David. Nemáme ani čas, abychom ani to účel přednášky mluvit o tom, že ona nalezla Davidův palác. Which in itself is a huge deal, and if you go to the city of David today, you can visit that. Což samo o sobě je něco velkého, a když byste šli dneska do Jeruzaléma, tak je můžete navštívit. But it's to talk about things she's found more recently in the Ophel excavation. Chtěl bych mluvit o věcech, které našla v poslední době, právě při těch vykopávkách v Ophelu. In this little area down here, part of the whole facility, the temple facility. Takže v této malé oblasti, která se týkala facility, you still mean those administrative buildings. Yeah. V té oblasti, kde byly ty administrativní budovy, including near the Royal Bakery. Kde byla i královská pekárna, tak někde v blízkosti té královské pekárny. Again, just another look into the excavation area. Opět jiný pohled na oblast, kde probíhají vykopávky. Because every time I go, I think I have to take new pictures, and if I have new pictures, I'm going to show them. Takže protože pokaždé, když jdu do Izraele, tak si myslím, že si to potřebuji ještě jednou vyfotit, a když si to jednou vyfotím, tak si myslím, že potřeba bych to ukázal někde. This is inside the Royal Bakery. Takže tohle je uvnitř královské pekárny. They know that it's the Royal Bakery because of the containers they found to hold the stuff that you make bread out of. Aha, oni ví, že to byla královská pekárna, protože tam nalezli kontejnery, ve kterých byly uskladněny něco, co potřebovala ta pekárna. Now I'm a historian, I'm not a baker. Já jsem historik, nikoli pekař. I don't actually know what the ingredients for bread are. Ani nevím, jaké všechny ingredience se používají pro výrobu chleba. But when they did the archaeological work, they found these containers and recognized that as being what would have held the different ingredients. Aha, ale když oni tam dělali ty vykopávky, nalezli ty nádoby a dospěli k závěru, že to jsou nádoby, které byly ty různé ingredience. Now just outside of that bakery, in what was probably an area for throwing things away. Aha, takže hnedka vedle ty pekárny by byla asi nějaká odpadní jáma, nebo něco, kam se odhazovaly prostě odpadky. In a relatively small area, they found a lot of seals. Aha, tak v nějaké prostě velice malé oblasti, tak nalezli hodně pečetí. And it was out of this large group of seals that they discovered two absolutely incredible ones. A bylo to právě mezi těmi pečetěmi, kde nalezli dvě, které jsou naprosto úžasné. One was a seal belonging to King Hezekiah. Jedna z nich je pečeť, která patřila králi Hiskiáši. Let me describe what these seals are, what these seals are like. Dovolte, abych vám popsal, co jsou to zač ty pečeti. Number one, they're tiny. Za prvé jsou hrozně malinké, so they're a little bit hard to find. Tak si je velice těžké najít. But let's imagine I was somebody important. A představte si, že bych byl někdo důležitý v té době. I realize you have to stretch your imagination. Musíte zapracovat se svou imaginací, abyste si to představili. And I have a very important document that I want to send to somebody else. Takže představte si, že jsem někdo důležitý v té době a mám nějaký důležitý dokument, který chci někomu poslat. And I don't want anybody else to read it. A nechci, aby si ho nikdo jiný přečetl. Except the person that it's intended for. Kromě ty osoby, které je ten dopis určen. I'm going to seal it. Já ten dopis zapečetím. I'm going to roll it up kind of like this. Sroluji ten dopis takovým způsobem. I'm going to put what is kind of like thread or fishing line. Zavážu to nějakým provázkem. Tie it around it. Těsně. I'm going to take a little bit of clay and I'm going to put it over that. Pak vezmu kousek jílu, dám to přes ty provázky,
And then while that clay is still soft, I'm going to take my seal and make an impression on it. A zatímco ten jíl je ještě měkký, tak do něj vyrazím otisk své pečeti. So when we're talking about these seals, that's what we're talking about. We're talking about these little things that were on documents or whatever. Takže když mluvíme o pečetích, tak mluvíme o těch, které byly na dokumentech. And it was here that a seal bearing the name of Hezekiah was found. Takže bylo to tady, kdy pečeť, která nesla Hiskiášovo jméno, byla nalezena. Let's talk a little bit more about this. Budeme o tomhle mluvit trošku víc. It was uncovered in 2009. Byla objevena v roce 2009. Jerusalem, the Ophel excavation. V Jeruzalémě při kopávkách Ofelu. It was found during a wet sifting process. Byla nalezena v procesu, při kterém se přesýpaly asi nějaký ty horniny. I'll describe this, the wet sifting process. Bylo tam to popíše, jak to vypadalo. That's where a large sediment, debris, dirt, whatever. Takže nabere se ty sedimenty, nějaký prostě hlína. Water is used to wash the soil away. A vodou se vyplaví půda. And what's left on the tiny screen is the stuff that's not dirt. Aha, tak co zůstane na tom sítu, tak to už není hlína, ale je to něco jiného. Why would you need a process like that to find a seal? Proč je potřeba postupovat tímhle způsobem, abyste nalezli pečet? Because while it looks huge on the screen, it's only about 1 centimeter across. Protože zatímco tady na obrázku to vypadá, že je hodně velká, tak ve skutečnosti má jenom centimetr. Not going to be a real easy thing to find. Takže to nebude snadné takovouhle pečet najít. Now, if you're looking at the dates, you saw that this was discovered in 2009. A když se podíváme na to datum, nebo že vlastně ta pečeť byla objevena v roce 2009, but it wasn't released until 2015. Ale ona sice byla objevena v roce 2009, ale ten objev byl zveřejněn až v roce 2015. Because when they first saw it and cataloged it, they misread it. Protože když tu pečeť poprvé nalezli a katalogovali, tak špatně ji zakatalogovali, že špatně ji přečetli. They read it and they thought it said, well, it says something like Malkia. Mysleli si, že tam je napsáno Malkiáš. Later they went back and looked at it again, they examined it more closely. Když se později na to podívali blíže, detailněji, they realized it wasn't one word. Tak si uvědomili, že to není jedno slovo, but that there was a dot separating it and it was 2 words. A že tam je tyčka, která odděluje 2 slova. And those two words were Melech Yahu. A že ty 2 slova byly Melech Yahu. King of Judah. Král Judy. Everything else on the seal started making sense. A pak všechno, co bylo na té pečeti uvedeno, začalo dávat smysl. Even including some of the images that are there. Ohledně těch obrázků, které na té pečeti jsou vyryty. There's a sun disk there symbolizing the power of God. Je tam sluneční disk, který symbolizuje Boží moc. You see that from the book of Psalms. To můžete vidět třeba v knize Žalmů. You see the wings turned down as though symbolizing being under God's wings, protected by the wings of God. Křídla, která symbolizuje, že byl pod ochranou Boží. You see an Egyptian symbol there as well. Je tam egyptský symbol. Generally recognized as representing life and perhaps the restoration of life. Který obecně se uznává, že to reprezentuje život. By the way, if you have an interest in the Bible, if you ever read the Bible, I'd like to challenge you to do something right now. Jestli máte mimochodem zájem o Bibli, jestli byste si chtěli někdy přečíst, tak bych vás chtěl vyzvat k tomu, abyste něco udělali. With these images in mind, go back and read the story of Hezekiah. S těmito obrázky, které teďka vidíte, tak se podívejte do Bible a přečtěte si příběh Hiskiášovi. And I think you'll identify certain events in his life that probably explain why he used these images on his seal. A myslím si, že pravděpodobně tam naleznete nějaká vysvětlení, proč v jeho životě nebo v tom jeho příběhu, proč on některé z těch vyobrazení použil na své pečeti. But here's the bottom line. A tady je ten závěr. This little seal was found in the area of the royal facility. Takže ta má pečeť byla nalezena v oblasti, kde byly jako královské hospodářské budovy. It said belonging to Hezekiah, patřila Hiskiáši, son of Ahaz, který byl synem Achazů, king of Judah. krále judskému.
So in addition to the historical evidence for his existence, you have something that he would have held in his hand or at least touched at some point. Takže kromě historických důkazů, které svědčí o jeho existenci, tak teďka vlastně máme tady něco, čeho se on musel dotknout a na to otisknout svou pečeť. But Hezekiah had an advisor. Hiskiáš měl poradce. He had a special advisor. Měl zvláštního poradce. In the biblical accounts, this one particular advisor / prophet is mentioned very often in the same text with him. A v biblických záznamech je tento zvláštní poradce, který současně byl i prorokem, zmíněn. And that is the prophet Isaiah. Je to prorok Izajáš. The book of Isaiah identifies Isaiah's connection with Hezekiah. Kniha Izajášova, která je v Bibli, nám ukazuje na jeho kontakt s králem Hiskiášem. And again, I think you have about 16 different passages where the names occur together. Je asi 16 různých pasáží, kde se obě ty jména Hiskiáš a Izajáš objevují současně. You know, I mentioned a few minutes ago that there were a number of these seals found in the same area. Já jsem zmínil, že byla nalezena celá řada takovýchto podobných pečetí v té jedné oblasti. Not surprisingly, there was a seal found identified as coming from Isaiah. A není tedy až tak překvapující, že tam byla rovněž nalezena pečeť, která byla identifikována jako pečeť, která patřila Izajáši. Like 3 meters away. Nějaký 3 metry dále od těch Hiskiášových pečetí byla nalezena. The Hezekiah seal was found, the Isaiah seal was found. Takže byly nalezeny pečeti Hiskiáše i Izajáše na stejném místě. Now the seal of Isaiah is a little more complicated. A Izajášova pečeť je trošku více komplikovaná. And I want to be very clear about this. No, chtěl bych být v tomhle ohledu velice jasný. There's no controversy about the seal of Hezekiah being the seal of Hezekiah. Není žádná kontroverze ohledně toho, že Hiskiášova pečeť patřila Hiskiášovi. There's no serious academic debate about that. O tom není žádná seriózní akademická debata, že by to někdo zpochybňoval. Now that doesn't mean you can't find somebody somewhere. To ale neznamená, že nemůžete nalézt někoho někde. But you can also find somebody somewhere that says that Hitler was a Martian. Který by tvrdil, že to není jeho pečeť, ale taky můžete nalézt někoho někde, kdo tvrdí, že třeba že Hitler je Marťan. Within the mainstream of archaeology, there is no doubt, there is no question about the seal of Hezekiah. Ale v tom hlavním proudu archeologie není žádná pochybnost, že to byla pečeť, že to pečeť Hiskiášova. The seal of Isaiah is more complicated. Izajášova pečeť je více komplikovaná. And so I want to spend a little time talking about the seal of Isaiah and some of the issues there. Takže chtěl bych trochu času věnovat právě ty jeho pečeti a těm problémům. Again, the seal of Isaiah also discovered in 2009. Takže jeho pečeť byla objevena v roce 2009. Jerusalem, the Ophel excavation. V Jeruzalémě měl vykopávka v Ofelu. Found in the wet sifting again. Opět při tom procesu, kde vlastně prosívali ty ruiny a vyplovali půdu vodou. It wasn't released until 2018. A ten nález byl oznámen až v roce 2018. And interestingly enough, and surprisingly enough to me at the time, it was not released in Jerusalem. A byla taky vlastně zajímavé a pro mě překvapující, že vlastně poprvé byla takhle veřejně vystavená ne v Jeruzalémě. To see it, I didn't travel to Israel, I had to travel to Oklahoma. Abych ji mohl vidět, nemusel jsem cestovat do Izraele, ale musel jsem cestovat do Oklahomy. There's a reason for that. Proto je důvod. Archaeologists need money. Protože archeologové potřebují peníze. To do their digging. Aby mohli provádět vykopávky. If you want money to do some digging in Israel, looking at Oklahoma and Texas and places like that, it's a pretty good place to go. Takže jestli chcete dělat vykopávky v Izraeli, tak a potřebujete peníze, tak Oklahoma nebo Texas to jsou dobré místa, kde je lze najít. So shortly after this exhibition opened, where the Isaiah seal was first presented to the public. Takže vlastně na této nějaké výstavě v Oklahomě byla poprvé ta Izajášova pečeť veřejně prezentována. I made the trip to Edmond, Oklahoma, so I could see it. Takže já jsem udělal výlet do Edmontu v Oklahomě, abych se na něj mohl podívat. Evidence that I saw it. Tady je důkaz, že jsem ji viděl. I know you can recognize me. Určitě mě teď poznáte. The reflection off the glass, this is the Isaiah seal. Je to prostě, tam je to odraz
odraz od skla, tohle je Izajášova pečeť. Don't worry, we're going to have a better look at it than I was able to get through that. Nebojte se, about that thick. budeme mít lepší obrázek ty pečeti, to sklo, za kterým ta pečeť byla, bylo hodně tlusté. At this point, we're introduced to another Israeli archaeologist who's very significant. Takže v tomto bodě tady uvedu dalšího izraelského archeologa, který je velice významný. Ruth Ben-Aria, who specialized in looking at the text and identifying what's going on. Který se specializuje, he specializes on looking at this particular text or any text? Text in general. Aha, takže on se specializuje na texty a jejich identifikaci. Here's one of the things I learned a long time ago in the university about having an advanced degree. Tady jedna z věcí, kterou jsem se dozvěděl na univerzitě ohledně toho, proč je výhoda mít nějaké advanced degree, you mean like a higher degree? Yeah. Proč je výhodnější mít nějaké vyšší akademické vzdělání? Having an advanced degree doesn't mean you know everything about everything. Když máte vyšší akademické vzdělání, to neznamená, že víte všechno o všem. It means you know a ridiculous amount about some little thing. Ale že znáte nějaké prostě, že něco víte, alespoň o něčem málo. Ruth Ben-Aria is one of those people who knows how to look at these inscriptions, and that's what she knows. Takže Ruth Ben-Aria je paní, která studuje nápisy a v těch se vyzná. The seal of Isaiah has three registers or three lines on it. Takže three registers. Let's just say lines. Takže ta pečeť má 3 linky. You see the bottom line here, the line above that's has the highlighting on it. Takže spodní linka, pak je tam uprostřed nějaká linka, nad kterou je nějaké zvýrazněné písmo. There's a line above that has a picture of probably a doe, the female deer. A nad tím ještě další linka, a nad tou je obrázek pravděpodobně holubice a laně. The two lines we're really interested in are the second and third lines. Pro nás jsou nejznámější druhá a třetí linka. And those lines are known as registers. Takže tyto 2 linky jsou známy jako registry. The middle line, the one that you can see with the highlighted in black up here, the letters, is a line that says belongs to Isaiah. Takže ta střední část, kde máte zvýrazněné písmo, tak tam se uvádí, že ta pečeť náleží Izajáši. Now the vav is missing on the end out here. What is missing? The vav, the letter. Takže jedno z písmen schází na konci ty linky. But it's not surprising that it's missing because part of the seal's missing. Ale není to překvapující, protože část pečetě schází taky. Now what happened to the seal is very obvious. Co se stalo s tou pečetí je velice zřejmé. Actually, there's two problems. Jsou tady vlastně 2 problémy. One is there's like a fingerprint on it. Ten první je, že na ty pečeti je něco jako otisk prstů. And the fingerprint was made before it had dried enough that it didn't smudge some of the clay and then make it illegible. So first somebody impressed the seal, and then somebody put and then probably the same person before it dried put their thumb on it. Takže to vypadá tak, jako když někdo teda otiskl pečeť na ten jíl a pak na to otiskl prst. And so over here on this side you've got a fingerprint where you wish you didn't have anything blocking it. Takže na jedné straně je teda část otisku prstu, který byste si přáli, by tam nebyl, aby vám tam neblokoval to, co tam bylo předtím. But the second problem is some of it's broken off. A druhý problém je, že část pečetě je ulomená. The break occurs right about where the thread would have been. Ten lom je právě v místě, kde by byly ten provaz, který zavazoval nějaký ten dopis. Then you also have some erosion down here at the bottom as well. A na konci ty pečetě nebo na dolní části pečetě je tam také působení eroze. So at least the last letter of Isaiah is missing because of the damage. Takže alespoň poslední písmeno z toho jména Izajáš schází kvůli tomu poškození. But there's no other word it could be other than Isaiah.
Ale není žádný jiné slovo, které by mohlo být podobné jako Izajáš. Let me be really clear about this. Budu velice jasný ohledně toho. There is no question about what the second line says. Takže není vůbec žádná pochybnost ohledně toho, co se uvádí na ty druhé lince. The question is about the third line. Otázka se týká ty třetí linky. And that's the one that we'll talk about a little bit more. A o té budeme mluvit trošku více. Again, given the letters that are there, even with the one letter missing, it has to be Isaiah. Takže podle těch písmen, které tam jsou, přestože jedno z nich schází, musí to být pečeť, která patřila Izajáši. But on this third line, you have three legible letters. Na této třetí lince máte tři viditelné písmena. You have the nun, the bet, and the yud. Can you say that again? The three visible letters. Okay. Máte tři viditelné písmena, tam nun, bet a jud. These spell nav. A to se vyslovuje jako nav. Nav can mean different things, but normally the word nav means prophet. Nav může znamenat různé věci a normálně to slovo znamená prorok. That's how the word prophet would be spelled. Takhle se vlastně to slovo píše. So Isaiah the prophet. Takže Izajáš prorok. Why would there be controversy? Proč by tam byla nějaká kontroverze? Well, because theoretically there are other things that nav could be. Protože teoreticky to slovo nav může znamenat mít i jiné významy. It could be something called the toponym. Toponym, mohl by to být toponym. A place name. Může to být název nějakého jména totiž. It could be saying that this is Isaiah from a place called Nav. Že může to být název nějakého místa. Že to je nějaký Izajáš z místa, které se jmenuje Nav. Theoretically possible. To je teoreticky možné. Or it could be talking about the name of his father. Nebo to může být jméno jeho otce. So how do we figure out what is which? Takže jak to lze vyřešit, co to je? The problem comes with the idea of it being prophet, because normally prophet would have an aleph at the end. Aha. Problém, pokud jde o to označení, že je prorok, spočívá v tom, že normálně by tam měl být na konci slova ještě písmo alef. But where the aleph, whatever that letter would have been, is where it's smudged. Ale tam, kde to písmo má být, tak tam místo to je ten otisk prstů. So maybe it is the aleph, maybe it's not the aleph. Takže možná to je alef, možná to není alef. And a second question that comes up is, you say, well, why wouldn't it say Isaiah the prophet? A další otázka je, proč se tam neříká Izajáš, určitý with the definite article. Určitý člen a prorok. Sometimes in ancient texts, in the Bible text, it does say, whoever the prophet. Takže někdy ty starověké texty říkají jméno proroka, pak určitý člen a prorok. The fact is, it doesn't always say the prophet. Sometimes it doesn't have the definite article. Ale ne vždycky. Někdy to má určitý člen, někdy tam nemá určitý člen. But still, there was a whole issue here about how to see these letters and how to see the space on the right. Taky prostě ten problém spočívá, jak nahlížet na ty písmena. Did you say in the right? No, I'm sorry, on the left side of it. Aha, takže jak nahlížet na ty písmena na levé straně, the missing one, or? Yeah. Na ty chybějící písmena, jak prostě to interpretovat, ty chybějící písmena. But let me say a little bit more about what we can know for sure. Dovolte, abych řekl něco, co můžeme vědět zcela jistě. It's indisputable that the name Isaiah is there. Je bez jakékoliv pochybnosti, že tam jméno Izajáš na ty pečeti je. And looking at the seal itself shows that there's room for more letters. A když se člověk podívá na tu pečet, tak vidí, že tam je místo pro další písmena. This is something that Ruth Ben Aria noticed. A to je něco, co si ta paní Ruth Ben Aria všimla. When they initially looked at it, they imagined that this was the left edge. Když se původně dívali na tu pečet, tak si představovali, že tohle je that this is the left edge. The left edge. Že to je levý okraj. And that this was the right edge. A tohle je pravý okraj. But then she noticed something that some of you probably have already noticed. Ale pak ona si všimla něco, co jste si možná někteří z vás už všimli taky. This inner border. Že tento vnější
okraj. You see this inner border right here? Vidíte ten vnější okraj? This inner border doesn't snuggle here and go here. Takže ten okraj prostě tam schází na levé straně. If you trace the inner border, keeping a regular pattern, Jestliže vlastně ten vnější okraj by měl mít pravidelný tvar, it comes out to be somewhere about over here, the way it would look on the screen. tak by to muselo končit zhruba tam, kde má Bill svoji ruku. And so that suggests that there was probably 2 more letters on the second register. Takže to předpokládá, že tam byly pravděpodobně 2 písmena v tom druhém registru. Probably not only the aleph that would make it prophet, Ne, pravděpodobně tam nebylo jenom alef, což znamenalo, že to byl prorok, but also the letter hey, that would be, that's the definite article. ale také písmeno hej, které by bylo tím určitým členem. So the second register probably reads Isaiah the. Takže ten druhý registr pravděpodobně zní Izajáš, Prophet. určitý člen, prorok. What would a conclusion like that be based on? A na čem by byl takový závěr založen? Again, there's no doubt that it says Isaiah. Opět není žádná pochybnost, že to říká Izajáš. That outer edge suggests there is space for more letters. There was almost surely more letters there. Že ten outer edge, The left edge. Že ten levý okraj ukazuje, že tam je místo pro další písmeno, že pravděpodobně tam bylo více místa pro ještě další písmena. And almost surely 2 more letters. Téměř jistě místo pro 2 další písmena. Why 2 more letters? Proč pro 2 další písmena? Well, because they did what we call, it wasn't left justification or right justification, it was full justification. So they centered it? They centered it. Že vlastně oni ty své texty centrovali, jo? Že to neměli při jednom okraji, ale že to celé doprostřed. And they made the letters big enough that there was no blank spaces on either side. A udělali ty písmena dostatečně velké, aby tam nebyla prázdná místa na obou těch okrajích. And so if you start doing the letter combinations, if you had 2 more letters over there, what would it be? Takže jestliže začnete dělat kombinaci písmen a potřebujete tam dát 2 písmena, tak jaká písmena by to mohly být? What becomes overwhelmingly the most likely answer is that it probably says Isaiah the prophet. Co se zdá jako nejpravděpodobnější je, že tam byl Izajáš, určitý člen prorok. And there's nothing surprising about the idea that Isaiah would have a seal that was found 3 meters from Hezekiah. Ale není nic překvapující na tom, že Izajáš by mohl mít svoji pečeť, která byla nalezena 3 metry od pečeti krále Hiskijáše. Again, the names Hezekiah and Isaiah appear in the same verse of the Bible 16 times. Opět jméno Hiskijáš a Izajáš se 16krát v Bibli nalezají ve stejných verších. So there's no reason to doubt that it says belonging to Isaiah the prophet. Takže není důvod zpochybňovat, že to byla pečeť, která patřila proroku Izajášovi. Why does that matter? Proč je to důležité? Well, it winds up being for both Isaiah and Hezekiah additional powerful evidence that they really existed. Takže pro oba, pro Hiskijáše, Izajáše je to důležitý mocný důkaz, že existovali. And that the Bible texts that connect them are accurate. A že biblické texty, které je spojují dohromady, Hiskijáše, Izajáše, že jsou v tomto ohledu správné, jako přesné. Even working to verify some of the details about the relationship that they would have had with one another. A že i objasňují, nebo respektive, že to ukazuje na to, že vlastně oni měli spousta, o kterém se mluví v Biblii. And it winds up being just another example of where very often skeptics were wrong. And it winds out being another example of where skeptics were wrong, who doubted the historicity of Isaiah, for example. A rovněž to přidá další argument, který měli skeptikové, kteří zpochybňovali historicitu, jako historickou existenci Izajáše. And winds up being just another the brick in the wall of faith showing where the Bible is historically, archeologically accurate. A rovněž to znamená, nebo je to další prostě nějaká cihla ve zdi víry, že vlastně
archeologie potvrzuje to, o čem se píše v Bibli. It's an exciting time for archaeologists like Alat Mazar. Je to velice vzrušující doba pro archeologii v Izraeli, jako je archeoložka Eliat Mazar. Because she never knows from one day to next what they're going to dig up and what its connection to the Bible will be. Protože ona nikdy nemůže vědět, co tam můžou ještě nalézt a jakou spojitost s Biblí to bude mít. And also pretty exciting for people who have the opportunity to study some of these things as well. A je to samozřejmě vzrušující pro lidi, kteří mají možnost studovat ty nálezy. Thank you for your good attention. Takže děkuji vám za vaši pozornost. I'm going to sit down and we'll have an opportunity perhaps for some additional discussion. Tak a teďka bychom měli příležitost pro nějaké otázky nebo případně komentáře, jako diskusy. Pokud možno k tématu, ale pokud by třeba nebylo otázka přímo k tomu tématu, tak co se týče Bible, víry, Boha. Prosím. Čím se vysvětluje nález těchto pečetí v pekárně? Proč právě v pekárně nebo zrovna tam? Aha. How did they explain that these seals were found in a bakery? You said it was just outside of bakery, and I said it was just outside of bakery, but Mr. says in the bakery. Yes. It's not inside the bakery wall, just outside of the bakery wall. Nebylo to přímo v pekárně, ale bylo to hned za zdí pekárny. And probably an area where they were throwing, where things were being discarded. Pravděpodobně v oblasti, kam vyhazovali nějaký odpadky. Let me try to describe it. It's not a trash dump exactly. Aha. Dovolte, abych to popsal. Není to úplně jako odpadní jáma, není to jako smetiště. But you know, when you walk through Prague, especially a park in Prague, there are certain places you almost expect to see some trash. Ale když třeba jdete některým místy v Praze, třeba někde v parku, tak jsou některá místa, téměř můžete předpokládat, že tam bude nějaký odpadky. Some little dark corner or something below a window or something. It's that same kind of place. Tak je to nějaké podobné místo. I'm smiling because I read a sign in the old city of Prague yesterday. Já se u toho směju, protože jsem viděl včera někde nápis ve starém městě v Praze. It was kind of a dark corner, but right in the old city. Byl tam takový temný koutek někde ve starém městě. And the sign said in Czech, this corner is not a WC. A ty ceduly se říkalo, že toto není WC. You know, there are areas where stuff just gets thrown sometimes. Takže jsou prostě nějaké oblasti, kam lidi vyhazují prostě nějaké věci. And that appears to have been that kind of area where a lot of the bulla were thrown. A zdá se, že tohle bylo jedno z takových míst, kde bylo nalezeno i hodně těch pečetí. And remember how terribly small these things are. A pamatujte, jak jsou ty pečeti hrozně malé. What would it have been like the size of a 10 hara coin? 10 halers? Yeah. Že to bylo jako, třeba jako 10 haléř. Prosím. When Hezekiah lived in what year? Okay. Yeah. Let's go back. I'll show that. I'll show that slide again and say something about those dates. Já ještě jednou ukážu ten slide a k tomu ještě něco řeknu. Because you've got a little bit of a dispute about when his reign began. Protože jsou trochu pochybnosti nebo nějaký prostě diskuse o tom, kdy přesně začal panovat. 715 is probably a pretty good. 715 před Kristem je zhruba. And the 687 is a pretty solid. Zhruba to datum, kdy začal panovat, a 687 bylo určeno, že tehdy ta jeho vláda skončila, zemřel. I have one question too. Do you think the seals had been scratched before they sew it out? Jestli si myslíte, že ta pečeť byla poškrábána, zničena, if you think it was destroyed before it was thrown away, Probably. pravděpodobně. And they are broken. Yeah. Just the process of the process of opening the document Takže v tom procesu, když otevíráte ten dokument, tak se láme pečeť. is gonna. So here's an interesting thing. Takže tady je zajímavá věc. What you see with the Isaiah seal is exactly what you expect. Co vidíte u ty Izajášovy pečeti, je přesně to, co očekáváte.
What's really amazing is that the Hezekiah seal isn't. Ale co je udivující, že Hiskiášova pečeť není zlomená. And so they speculate that maybe it wasn't a document, but maybe it was sealing something other than just a document. Aha, takže jsou spekulace, že možná ta pečeť nezapečetila dokument, ale něco jiného. But at that point it's just guessing as to what else it might have been. Ale v tomto ohledu jsou to jenom dohady. Musím se zeptat, těch pečetí bylo používáno písmo, ne hebrejský, ale nějaký jiný. My question is, on those seals were used letters which were not Hebrew letters? No, the earlier Paleo Hebrew. A bylo to paleohebrejština, jako stará hebrejština. To je jako starohebrejština. Yeah, which makes you crazy looking at it. Která je, it's very different from the regular. Some of the letters are really different and some of the letters are not really different. Aha, že některé písmena jsou úplně odlišné od pozdější hebrejštiny, některé ne. And some of the letters that look like the more modern Hebrew letter for this is actually a different letter for that. It's not important. Ale it is a different. Možná, jako by se to vypadá víc jako fénická abeceda. It looks more like a Phoenician alphabet. Yeah, you can trace the family back. Aha, že to asi má nějaký, že to asi vědne nějaké rodině těch písem. And for anyone interested in this, you can go back and you can see charts that show the development from very early, even from hieroglyphics, that show the development from hieroglyphics to these letters, these alphabets. From Egyptian hieroglyphs to Phoenician or Hebrew alphabets. Back from any early cuneiform or hieroglyphics that show the evolution from pictures that stood for things to letters that stood for sounds. And where can you find it? I don't like Google. I don't know a better way to say it. You can Google the evolution of it and you can find the chart. Že na Google se dá i nějak dohledat evoluce písma od těch jako nejstarších forem až po ty novější. Ale právě jako zajímavý, když si člověk podívá do Wikipedie na hebrejskou abecedu, že tam je vlastně ta abeceda, jak je podobná, tam je fénická, aramejská, hebrejská, jak to je vlastně, to je strašně podobné. To je podobné jako v té féničtině, to jsem se na to ptal, jako, že se to vyvinulo z toho. Ale víme, proč to znamená v té době ještě teda ta abeceda byla starohebrejská, až potom se později vyvinula z toho ta současná hebrejská. The question is actually if from the Paleo-Hebrew developed the later Hebrew. Jo, jako z té starší hebrejštiny pak se vyvinula ta novější. Prosím. Ještě pečety Izajáše, to znamená, tu pečet tam teda tiskl on sám. A sám si říká, že je prorok Izajáš. So as for the Isaiah seal, he's the one who would imprint the seal in the clay, and he calls himself a prophet Isaiah. Yeah. And that's another piece of evidence toward it being Isaiah the prophet. To je další jako kousek důkazů, které směří k tomu, že se jedná o proroka Izajáše. You had to be important to have your own seal. Musíte být velice důležitý, abyste mohli mít vlastní pečet. I mean, Isaiah the plumber didn't have a seal. Nějaký Izajáš, který byl instalatérem, by neměl svoji vlastní pečet. Isaiah the baker didn't have a seal. Ani Izajáš pekař by neměl vlastní pečet. If I had lived then, I wouldn't have had a seal. Jestli já bych žil v té době, taky bych neměl žádnou pečet. It had to be an Isaiah who was really important. Musí to být Izajáš, ten byl velice důležitý. Whose seal is going to be found 3 meters from Hezekiah's seal. Jehož pečeť byla nalezána nějaké 3 metry od Hiskiášovy pečeti. Inside the royal area. U oblasti, kde byly královské hospodářské budovy. And all that just points more towards it being the Isaiah the prophet, just like it seems to read. Takže to více směřuje, to vlastně směřuje k tomu, že to byla pečeť toho proroka Izajáše. To je to říká ta pečeť. Can you say 100% definitively yes, it's Isaiah the prophet? No. Lze říct 100%, že to byla pečeť proroka Izajáše, ne, 100% to říct nelze. Does common sense say, yeah, it's almost surely Isaiah the prophet? Ale selský rozum říká, že
téměř určitě to byl prorok Izajáš. Yeah. Prosím. Those seals that they used to make the imprints, would it be similar to today's seals? And what kind of material they made those seals to make the imprint in the clay? They're typically out of metal, some kind of metal. Obvykle z nějakého kovu. And it could, they found them that are like rings or that are like stamps. Některé byly jako prsteny, že ta pečeť byla na tom prstenu, některé byly jako razítka. Když jsem viděl minulosti, to byl něco jako váleček, který jako měl asi nějaké reliefy a tím, že si odvaloval, to vytlačoval, Aha. There says that in the past he saw something like a cone which had something engraved in it, and this cone would be rolled to make imprint into clay. Yeah, yeah. Yeah, you can see those in the Israeli Antiquities Museum, the special section on Tyhle lze nalézt v Izraelském muzeu starožitností v Izraeli. Pak už mi to teda došlo, že když jdete do toho muzea svítku tam, tak to je vlastně prostřed jako razítko. Přímo když jdete do toho muzea, tak tam jdete, tam je celý vlastně na tom ten Izajáš. Víte? A to je jako razítko, kdyby se to morazilo pečiatka, ne jako na dnešní době. Jo, že to jako pečeť, která se dává na dokument. Ano. Jo. As it says that it occurred to him, maybe he realized it, that it was the seal that you can put on a document. Yes, yes. It's something that's going to, it guarantees that it came from you. To mělo garantovat, že ten dokument pocházel od toho, kdo tam dal svůj pečeť. And if anybody else opens it first, they've broken the seal. A kdyby někdo ten dokument otevřel, tak musel by zlomit tu pečeť. Kdyby někdo jiný to chtěl přečíst, tak by to musel zlomit tu pečeť. Prosím. These seals, are they deposited at some definitive place already? Are they always in Oklahoma? They're on display in Oklahoma still. V současné době jsou ještě pořád v Oklahomě. The Hezekiah seal has been in the Davidson Center in Jerusalem since it was first released. So his seal is a different place. No, it was released first, and it was in the Davidson Center. Takže ta Chyskiášova pečeť byla veřejně prezentována dříve a byla v Davidově centru v Jeruzalémě. The Davidson Center is just south of the Temple Mount. Který je jižně od Chrámové hory. But when they decided to release the Isaiah seal in Oklahoma, they sent the Hezekiah seal there too. A když se rozhodli, že Chyskiášovu pečeť budou prezentovat veřejně poprvé v Oklahomě, tak poslali tam s tou Izajášovou pečeť, že budou prezentovat poprvé v Oklahomě, tak tam poslali tu Chyskiášovu pečeť. They've recently extended the period of stay in Oklahoma. Teďka nedávno prodloužili tu dobu, kdy tam vlastně ty pečeti ještě v té Oklahomě budou. Which is amazing to me. Což je pro mě naprosto udivující. I thought my GPS was sending me to the wrong place. Já si myslel, že má GPS mě posílá na špatné místo. I was in the middle of a cattle ranch. Že vlastně ten Edmond je vlastně někde uprostřed nějakých farem. And then suddenly there's these really nice facilities, beautiful facilities where it was on display. No a je tam prostě docela hezké muzeum, které je tam postaveno a tam mají právě ty pečetky. And Edmond's not really a village. Edmond není vesnice. Edmond is a suburb of Oklahoma City. Je to vlastně takové předměstí Oklahoma City, which is a city of 1 million people. I mean, it's not a. Kde bydlí asi 1 milion lidí, takže to není malé město. But I don't know when they'll get it back. Ale nevím, kdy se to vrátí zpátky do Izraele. If you want to see it, jestli chcete vidět. get your cowboy hat and head to Oklahoma. Tak si pořiďte kovbojský klobouk a vyražte do Oklahoma. Ten nález, prostě ten majetkem svatý Izrael. I
assume that those seals are in ownership of the state of Israel. Yeah. And very, very well protected. A jsou velice dobře chráněné. I don't think I've ever seen thicker glass than they had over the Isaiah. Pamatuju, že bych viděl nějaký tluší sklo, jaké mají, které je před tou Izajášovou pečetí. But the people are really nice. I've had nice visits and emails with the people that are responsible for this, and they're very helpful. Že lidi v tom muzeu jsou velice nápomocní a jsem s nimi korespondoval předtím, jako před mail. What percentage of area in Jerusalem was examined for the artifacts, and what percentage is still unexamined? Well, that's a complicated question. So many ways. Komplikovaná otázka mnoha ohledech. It's complicated historically and politically. Komplikovaná historicky a politicky. I'm not going to get into the politics of this beyond what it actually applies to this question. Nebudu zacházet do těch politických souvislostí. The great conflict right now that exists is to prove whether or not the Jews have a historical connection to the land. Velký konflikt, který v dnešní době probíhá, se týká vlastně toho, jestli Židé mají nebo nemají nějakou historickou spojitost s Jeruzalémem. The Palestinians not only want to deny that they have that connection, but they want to try to do everything they can to destroy the evidence of it. Palestinci nejenom, že se pokoušejí popřít, že by Židé měli nějakou historickou spojitost s Jeruzalémem, ale snaží se zničit i důkazy. So they've restricted a lot of areas that could have otherwise been excavated. Takže oni omezili oblasti, ve kterých by bylo možné provádět vykopávky. But also in the areas that would yield the richest evidence, when it was under their control, they sent in bulldozers and dump trucks. A ty oblasti, ve kterých by bylo možné očekávat bohaté archeologické nálezy, tak když byly pod jejich kontrolou, tak tam poslali buldozery a nákladní auta. Hundreds of dump trucks. A stovky těch nákladních aut. To remove the soil, to take it outside of the city. Odváželi tu půdu, kterou tam vykopali z města pryč. Because they're removing it from its context. Because it's removing. Yeah, it's removing it from its context. Protože vlastně oni, když to vykopou a odvezou, tak vlastně ty věci, které tam jsou, už ztrací ten kontext toho prostředí, kde byly nalezeny. I'm not going to get technical with this, but I'll say a little bit more. Nebudu k tomu moc technický, ale pár slov k tomu řeknu. It's not just important to find something. Není důležité jenom něco, není pouze důležité něco najít. It's important to know where. Je důležité, kde to bylo. Where you found it. Kde jste to našli. And it's important to know that it was 5 meters from this, or it was 15 meters from this. A je důležité také to, jestli to bylo 5 metrů od nějaké jiné věci a 10-15 metrů od jiné věci. When you use the bulldozer, když použijete bugger, put it in the back of the dump truck. Bulldozer a dáte to prostě na nákladák. And take it somewhere outside of the city, you destroy that context. Odvezete to někam mimo město, tak ničíte ten kontext. But there are two other challenges as well. A kromě toho jsou tam další dva problémy. A lot of the stuff they're finding now is stuff was under the city of David was under a parking lot and an office building. Hodně věcí, které teďka se nalézá, tak byly vykopány pod parkovištěm nebo pod nějakou kancelářskou budovou, která se tam měla stavět. Eilat Matzar walked into an office and said, "I've got some good news and some bad news." Takže pod nějakou kancelářskou budovou. Eilat Matzar přišla do nějaké kanceláře a řekla tam těm lidem, mám pro vás dobrou zprávu a špatnou zprávu. The good news is, I'm almost sure I know where the palace of David was. Ta dobrá zpráva je, že jsem si téměř jistá, že vím, kde se nachází Davidův palác. The bad news is, we're going to have to destroy an important parking lot and a building or two. Ta špatná zpráva je, že budeme muset zničit parkoviště a tu kancelářskou budovu, aby jsme se k tomu dostali.
But then there's a third group of people that very strongly oppose the excavation as well. A pak je tam ještě třetí skupina lidí, která silně se staví proti vykopávkám. And that's the ultra-Orthodox Jewish priests. To jsou not priests, the rabbis. Ultraortodoxní židovští rabíni, Because they're afraid they're going to disturb a grave or some other holy thing, so they get crazy about digging too. No, takže oni jsou proti tomu, aby se prováděly vykopávky, protože se obávají, že s tím budou narušený hroby těch jejich předků a nějakých posvátných míst. Now add all that onto the fact that they're always desperate for money to fund the digs. A kromě toho samozřejmě ti archeologové vždycky mají potřebu financí, aby mohli provádět vykopávky. It's a fairly small percentage that's been excavated. Takže docela malé procento území bylo takhle prozkoumáno. The areas they know that if they could excavate, they would find incredible things, they don't have access. Tak ty oblasti, o kterých ví, že tam by se dalo něco najít, tak tam nemají přístup do těch oblastí. Which drives the archaeologists crazy. Což je dohání jako zoufalství ty archeologie. You know about some different big disclosure, archaeological disclosure, similarly important as founding or as the seals. Jestli byl znám o nějakých dalších nálezech, které byly takhle oznámeny, prezentované, stejně důležité, jako jsou ty pečeti. Oh, yeah, these are just two of the most recent. Tyhle jsou jenom dva z té poslední doby. Sometimes huge and sometimes small. Sometimes they're huge and sometimes they're small. Některé další nálezy jsou někdy významně, více nebo méně významné. Finding the Hezekiah tunnel. The Hezekiah tunnel was a huge deal. Aha. Když byl objeven Chyskiášův tunel, tak to byla velká věc. Fairly recently they found the location of the ancient pool of Siloam. Tak v nedávné době taky byl nalezen staropůlní místo pro rybník Siloam. The traditional site turned out to be a little ways away from the early site, the real site. Tak to tradiční místo, které se tradičně pokládalo za místo, kde byl rybník Siloam, se ukázalo být trochu vzdálenější tomu místu, kde měl ten rybník být. Right now they're still excavating a road that led from the pool of Siloam straight up to the western wall of the temple. Teďka ještě pracují na odkrývání cesty, která vedla od rybníku Siloam from the pool of Siloam to the western wall, Yeah, to the western wall of the temple. K západní zdi chrámu. Warren's Tunnel, Robinson's Arch, the list of things like this just goes on and on. Že těch nálezů bylo hodně. But again, these are just two of the more recent, really big ones. Tohle jsou vlastně z té poslední doby, které jsou jako velice významné nálezy, ty pečeti. We've actually got, there should be a video of a presentation I did in Prague a couple of years ago where I talked about several of these. Vlastně před několika lety jsem v Praze měl přednášku na ty další nálezy a ta přednáška by měla být právě na našich webovských stránkách, protože my děláme si přednášek videa a na těch vizitkách, co tam máte na židlích, tak tam je vlastně odkaz naší církevní stránku křesťanská církev.cz, tak tam je někde v menu přednášky a jsou tam roky 16, 17, 18, tak někde tam jsou i přednášky, které vlastně mluvil pan Bajnou a jedna z nich by měla být právě ty nálezy. Takže vám děkujeme za to, že jste přišli, že jste si udělali čas a chtěl jsem se zeptat, protože vlastně my ty přednášky se snažíme inzerovat různým způsobem a některé ty způsoby jsou lepší, některé jsou horší, tak jsem se chtěl zeptat, kdo z vás viděl inzerát v časopise, v novinách Metro, jestli někdo z vás ten inzerát viděl, takže 2 lidé jste viděli.
A plakáty, které jsou někde vylepeny tady v okolí, takže dva pánové, 3, 4. A nevím, jestli jsme to měli na Facebooku, Honzo. A na Facebooku, viděl někdo oznámení na Facebooku, že bude přednáška? Ještě jenom někoho jste přišli, tady je nějaká literatura, která je zdarma. A rádi bychom vás pozvali k vám. Každou neděli se scházíme o 10 hodin v Baštalské ulici 21, kde máme 10 hodin studium Bible. To znamená, že mluvíme o biblické knize, teďka konkrétně mluvíme o knize Žalmů, o knize, on to připomněl, o knize Přísloví. A od 11 hodin máme bohoslužbu, to znamená, že vlastně přijímáme pánovu večeři, máme tam kázání, modlíme se a zpíváme písně. Snažíme se vlastně uctívat Boha podle toho, co je v Novém zákoně. Jak jsem řekl, jsme prostě obyčejní lidé, kteří se snaží prostě postupovat podle Nového zákona, uctívat Boha podle Nového zákona. Nemáme žádný prostě, nejsme součástí žádné struktury, jsme samostatný sbor a nikdo nás nějakým způsobem neřídí. Jste vítáni, můžete přijít jako návštěvníci, můžete přijít, můžete odejít, je to na vás. Taky pokud by někdo chtěl nechat na své kontakt pro případ budoucích přednášek, kdybyste chtěli, abychom vás o tom informovali, tak když nám necháte třeba e-mail adresu, tak vás budeme informovat. A rovněž pokud by někdo z vás měl zájem se sejít a mluvit o Bibli, o víře, proč je to důležité, proč věřit v Bibli, je to vůbec slovo Boží, je to od Boha, tak můžete se obrátit na mě, můžete se obrátit, nás tady několik z naší církve, tak můžeme se klidně domluvit a můžeme se sejít a můžeme mluvit o Bibli. Jinak vám přeji teda hezký večer. Děkuji.